Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 609 Krušnohor ze stanice KEP do stanice Praha hlavní nádraží. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 11 hodin 13 minut.